Vám zabere tak 12 hodin, tamhle máte košík, ale ještě než tak uděláme. Vážení přihlížející, viděli jsme, jak vám... Následovat bude píseň píseň živně bitva rytířů. Ještě předtím, než vypukne, já, Martin von Blaustadt, Herold Potulný a Dobrodruh, se s vámi rozloučím, protože víte, jak to v těch bitvách bývá. Nikdy netušíte, jestli neskytáte nějakou ránu šípem, mečem nebo palcátem. Kdyby se to náhodou stalo, tak už bych se potom rozloučit i nemohl. A po bitvě bude následovat velkolepé focení srdečního rytíře. Takže ti z vás, kteří se na bitvu podívají, se potom určitě přesunou tady pod pódium a vyfotí se s účastníky. Jarní měsíce roku 1374. zastihli královské město Jílové a všechny dobré měšťany, kteří v něm bydleli, s městem po léta trpěli, ale též jeho práv a privilegií požívali v dobrém rozmaru. A když se jaro překlopilo do léta, zdálo se být ještě lépe. Vždyť žně byli bohatí, obilí hojnost a zlaté žíly pod městem dávali království českému ještě více drahých kovů než před rokem. Avšak s příchodem podzimu léta páně 1374. padly na zlaté město Jílové zlé časy. Hle, jak konšelé městské rady zachmuřeně klopí hlavy
a v jejich očích zračí se nejistota. A proč to všechno? Odpověď je jednoduchá a skrývá se v okolních lesích, při cestách a pěšinách. Loupeživý rytíř Petr ze Žampachu postavil se králi. Svůj hrad Kostelec opevnil a nyní s rotou mordýřů napadá, loupí a drancuje na kupeckých stezkách v okolí Prahy. Dnes však konečně narazila kosa na kámen. Přicházejí dobré zprávy. Petr ze Žampachu, ten lstivý škůdce, se přepočítal a vpíše své síly předsedí. Na jílovské cestě napadl transport se zlatem, který měl namířeno do pražské Mincovny. Uvoz byl však hrubě střežen a útok na kolonu se podařilo odrazit. Všichni v pořádku? Ano. Základ! Základ v pořádku! Formace! Návrat zpátky! Je to tu nebezpečné. Tohle se musí dozvědět Purkraví. Za mnou! Idioti! Téhož roku dorazil do města Jílového sám nejvyšší purkraví království českého se svojí zemskou hotovostí rytířů, aby nastolil pořádek. Byl velitelem všech leníků, manů a purkraví a v nepřítomnosti panovníka zastupoval předsednictví zemského soudu a jeho povinností byla ochrana míru a trestání zemských škůdců a boj s podvratnými živly. Hle, pan Johannes z Wartenberga, nejvyšší purkraví, již končíř zaslušile potěškává a knírem škube vpřed tuše odplaty. Pane z Wartenberga, trestní oddíl je připraven. Stačí se postavit do jeho čela. Vzhůru po stopě labky Petra, než vychladne. Připravit k boji! Stek! Na druhý den v úvale hornopožárského lesa skutečně došlo ke střetnutí.
pozornost má silného světla. A tím je čas. A čas strašlivého Lapky právě skončil. Hle, rytíř Petr, kdysi nepolapitelný postrach Jílovského kraje, je veden ozbrojenci městské stráže jako ten nejposlednější z posledních. Dlouho si ryť stínem bývalého lesů pána. Čeká tě soud? Jdeme! Čeká vás spravedlnost, jak se těšíte, Lapkové? Jaká spravedlnost? A právo útrpí. Hle, sám vrchní pražský popravčí Hermann von Mischwer podrobí Petra ze Žampachu a jeho dva velitele mučení, a to dle všech platných regulí, aby byla zajištěna pravdivá výpověď. Však zvláštní je, jak kletý Lapka Petr vždy dobře věděl, kdy a po kterých cestách budou jílovské zlaté transporty mířit ku Praze. Tu máme odpověď. Petr obvinuje Jakuba Donáta, člena městské rady, ze spoluúčasti na hanebném činu. Těžko soudit i spor, v němž stojí slovo proti slovu. Takové rozhodnutí nepřináleží lidské spravedlnosti. Purkravý Johannes z Wartenberga povolává oba obviněné před boží soud. Pane, já váš souhlas, aby boží soud započal. Já to každý! Na den svatého Martina, léta páně 1374. byl rytíř Petr ze Žampachu, zemský škůdce a Lapka, na náměstí královského města Jílového sťat a jeho hlava byla po dobu 2 měsíců vystavena na městských hradbách jako varování všem, kteří by chtěli na královském zboží nebo statcích zlatého města se obohacovat. Poprvé za celou dobu našich slavností můžete prolomit onu bariéru, přijít sem k nám, přijít si fotoaparáty, chytré telefony a udělat si vzpomínku na celý život. Pozor, ještě. Ta vzpomínka, která vás bude strašit po nocích ještě hodně dlouho. A teď už opravdu fotografování. Krásný večer a krásnou magickou noc tady na Hradčanech.